Takže moje jméno je Navráč Vítězslav, působím na pozici předsedy představenstva společnosti Rostenice a.s. Hospodaříme na 8300 hektarech, stojíme, respektive díváme se na kompaktor, jarní kompaktor o záběru 18 metrů. Měníme ho po 11 letech. Před 11 letech jsme zakoupili první stroj tohoto typu a bylo to v podstatě podle našeho nějakého zadání, co by ten stroj měl umět dělat. Ta historie toho vývoje byla v tom, že my sami jsme si udělali dvojset brán o závěru 15 až 21 metrů. Na tu dobu před těmi 15 lety to bylo, dejme tomu, dobré. Nicméně pro pěstování máku byla potřeba trošku rovnoměrné seťové lůžko. Tak jsme se setkali tehdy s generálním ředitelem, doktorem inženýrem Bednářem a s šéfprojektantem. Řekli jsme si, jak by to asi mělo vypadat. No a šéfprojektant to postavil se svými spolupracovníky a ku podivu první výrobek pracoval bezchybně a pracuje vlastně ještě do dnešní doby. Takže na základě těchto dobrých zkušeností poté následoval kompaktor 15-metrový těžšího typu, určený především pro podzimní práce anebo pro přípravu pod kukuřice. Nicméně tady tento, jak já říkám, jarní kompaktor, ten 18-metrový, je na jaře za prvé agresivní, když je i škralov, a za druhé dokáže pracovat i velmi mělce, takže má široký spektrum upotřebení. Pokud jde o výkon, tak ty denní výkony nebo ty směnné výkony jsou někde řádově kolem 100 hektarů. No a ty sezónní výkony, to je samozřejmě v 1000 hektarech, protože vlastně naše dva kompaktory musí připravit těch 8000 hektarů. Zpravidla je to jedenkrát až dvakrát, takže z toho si každý spočítá, že nějakých 10 000 naběhá ten kompaktor za rok. No a neboli ten první kompaktor běhal tady 11 let, ještě je pořád připraven, že může zasáhnout. Zařazení těchto kompaktorů, tohoto jarního kompaktoru je především na jaře a je to vlastně první a dnes už i poslední operace před setím. Před těmi 15 lety ty operace byly zpravidla dvě. S tím vývojem secích strojů, kdy secí stroje mají vepředu nějaké zpracování půdy, tak nám zpravidla stačí jeden tento kompaktor a to je to podstatné, že v našich podmínkách musíme velmi šetřit s vodou a každý pohyb s tou půdou je minimálně 10 mm vody pryč, takže jeden úkon a okamžitě setí. Na podzim potom používáme především ty těžší kompaktory a zase po nějaké té podmítce anebo po nějakým hlubším kypření to předseťové srovnání jednou a tím to končí.